Mění. Tady na Barum Rally startuje popáté, ovšem naposled tu byl v roce 1980, pak se stal továrním jezdcem Opla, Lancie, Volkswagenu a zařadil se mezi absolutní světovou špičku. No a je to osminásobný mistr Rakouska, majitel Pili, a zatím jeho nejlepší výsledek na Barum Rally bylo v roce 1977 druhé místo absolutně. Tentokrát se od něj očekává vítězství, je skutečně daleko největší hvězdou této soutěže. Víme o něm vlastně všechno, co jsme chtěli už dopředu, tak se podívejte, jak projede ten asi 900-metrový úsek této rychlostní zkoušky, který máme v dosahu našich kamer. Je tady. Opatřuje sušovickým skokem velký favorit, hned z kraje nespěchá. Tohle je úplně nový úsek trati, který ve spolupráci s JZD Agrokombinát Slušovice byl postaven proto, abychom co nejdéle udrželi vozy v záběrech našich kamer. Podívejte se, jak dokonale ten náhon na všechna čtyři kola drží soutěžní lančí na vozovce a vypadá to, jako by Franz Wittmann ani moc nespěchal, ale jeho jízda je pravidelná a nesmírně rychlá. Skutečně prokazuje roli velkého favorita tohoto závodu. No a tady se soutěžními vozy rozloučíme. Tady u slušovického letiště odjíždějí směrem k Neubuzi. Takže Franz Wittmann už je, dá se říci, za obzorem, směřuje k cíli první rychlostní zkoušky a my si počkáme na loňského vítěze. Toho už máme tady. Loňský vítěz Attila Ferjans je už tady na slušovickém stadionu se svým Audi Quattro 90 200 koňských sil. Jede velice rychle. Osobně jsem si tipl, že Attila Ferjans vyhraje první rychlostní zkoušku. Výborně to tady zná a je to dravý jezdec, který by si to chtěl rozdat s Wittmannem o celkové prvenství a to nesmí na nic čekat, to musí od začátku útočit, protože Wittmannovo auto je přece jenom o něco lepší. Ferjans jede společně se svým tradičním spolujezdcem Janošem Tandarim a vyhráli Barum Rally v loňském roce, v roce 1987. Je to výborný jezdec, loni byl šestý v mistrovství Evropy. A představte si, že už vyhrál 20 soutěží mistrovství Evropy. Lepší je pouze Francouz Darnish. Tak tedy startovní číslo je 2 je pryč a tady je trojka. Jezdec, který bojuje především o body pro mistrovství Rakouska, inženýr Wilfried Wiedner se spolujezdcem Rubenem Zeltnerem. Jezdec, který má prioritu B, jede na voze Mazda 323 Turbo, asi 230 koňských sil, je to čtyřventil, má 6 rychlostních stupňů a je to také československá premiéra tohoto vozu Mazda, se kterým by se firma Mazda chtěla přiblížit těm nejlepším světovým značkám, především momentálně suverénně vládnoucí Lancii. A ještě ta levá zatáčka, která především pro vozy, které nemají náhon na všechna čtyři kola, bude velice problematická, to za chvilku uvidíme. A Wiedner nám vyjel ze záběru, no a my si počkáme teď asi přece jenom trošičku déle na Ladislava Křečka a Bořivoje Motla. Ladislav Křeček, dá se říci v současné době nejlepší československý rally pilot, má mezinárodní prioritu B, tento 27-letý jezdec, tedy bohužel nemůže jet na výkonném voze, třeba ve skupině B, protože to závodníci s prioritou nesmí. Ale za to nám pěkně na tom skoku skočil. Jede tedy s Ačkem, se Škodovkou 130L, která má asi 98 koní, ale Jiří Urban na Akropolis Rally na tomto voze dokázal prohánět i velké favority a Křeček patří k těm, kteří tady na Barum Rally už vyhráli. Bylo to v roce 1983 a bylo to tehdy slavné loučení s tou výbornou Škodou 130 RS. Letos Ladislav Křeček v okolí Gottwaldova a Slušovic vyhrál Rally Valašská zima. No a jeho největším životním úspěchem, to znalci rally jistě okamžitě vědí, je vynikající šesté místo v rally mistrovství světa v rally San Remo v roce 1986. Opla, tak to byl skok jako hrom. Startovní číslo 5, Andřej Kopr, Křištof Geboric,
jedou za polský Sionzek motorovi na Renaultu 11 Turbo ve třídě A nad 2000 kubických centimetrů a zdá se, že Kopr, loni pátý jezdec mistrovství Evropy, se nepoučil z Loňska, protože na druhé rychlostní zkoušce loňské Barumky porazil sloup a tím pro něj závody skončily. I letos začal velice zostra. Je to samozřejmě auto, které má náhon pouze na dvě kola, má přední náhon a včera na technické přijímce se Kopr svěřil, že by chtěl skončit letošní Barumce na takovém 8. až 10. místě. U takového jezdce touha být do 10. místa, to nejlépe hovoří o nesmírné obtížnosti konkurence letošní soutěže. Startovní číslo 6 se objevilo vlastně dodatečně. Původně na tomto místě byl hrabě Harach, pokud to tak mohu říci, jeden z předních účastníků rakouského mistrovství. Ale tady je ten žlutý vůz Kamel a za jeho volantem 44-letý Stojan Kolev, závodník z Bulharska, společně s Bojko Ignatovem. To je výtečná náhrada za Haracha. Týmu Kamel se v Gottwaldově velice líbí a tak kromě loňského vítěze Feriance letos nasadil i Koleva. A Kolev je na tom dobře v průběžném hodnocení letošního mistrovství Evropy, je zatím na 6. místě, když dokázal na rally Zlaté písky s tím koeficientem 20 dojet na 3. místě a získat tak 240 bodů. Každý bod je pro něj samozřejmě velice dobrý a byl trochu zklamán tím, jak silná konkurence do Gottwaldova přijela. On si totiž myslel, že se o body pohodlně rozdělí s Feriancem. Tak to tedy těžko a Stojan Kolev bude muset závodit skutečně naplno, aby splnil očekávání. No a teď je živo v ochozech, mohli to tak říci, startovní číslo 7, Leo Pavlík, Karel Jirátko, 1,40 a 36 let. JZD Agrokombinát Slušovice, Audi Coupé Quattro ve třídě A nad 2000 kubických centimetrů, asi tak 200 koní, vítězové Barum Tribeč Rally z roku 1986, loni druzí, letos to budou mít moc a moc těžké, aby se udrželi na stupních vítězů. V roce 1986 byli mistry republiky. Ale veliké zkušenosti této posádky a dokonalá znalost trati, to vše je pasuje mezi favority a uznávají to i jejich velicí soupeři, kteří tvrdili, že největší favorité jsou bez pochyby Wittmann, Ferianz, Wiedner a Pavlík. Budeme držet palce. Zatím mě osobně se jevil být nejrychlejším jezdec se startovním číslem 1. Sedlář Častulík, takže to znamená, že 13 chybí. Lancia Delta Integrale, Sedlář Častulík, těm se moc fandí. V loňském roce ještě jeli s tou babičkou Škodovkou 130 LR. Letos jedou s touto Lancí ve skupině N, ale jak říkal Jirka Sedlář, moc spěchat nemůže, protože jeho vůz zatím se 185 koňmi nepatří k těm nejrychlejším a navíc hrozně nerad by toto auto někde rozbil. Sedlář zatím vede v průběžném hodnocení mistrovství republiky, byl druhý na Valašské zimě, vyhrál rally Šumava a tato Delta zklamala, měla poruchu motoru na rally Sco Union Teplice. Takže Jiří Sedlář dnes musí zřejmě myslet především na body pro mistrovství republiky a zvuk jeho Lancie ve skupině N se mi upřímně řečeno nezdál být i příliš zdravým. Nevím, jak to bude vypadat dál. A jejda, tak to byl další velký letec se startovním číslem 15. Nám tady doslova prolétl Petr Holub, ten je asi nenapravitelný. To je západněmecký závodník, který přesně v tomto místě loni načal tlumič svého Mercedesu 190, pak ho jej utrhl, havaroval a skončil. Letos tady předvedl veliký skok z Lancii Delta Integrale ve třídě N na 2000 kubických centimetrů. Nějak se mu tam nepěkně kouří z výfuku a není to zvláště rychlá jízda. Nevím, zda Petr Holub nezopakuje loňské problémy. Je zajímavé na stejném místě znovu takhle potrápit automobil. Je tady velice populární po loňském startu s Mercedesem, dá se říci nejhezčím vozidlem ve startovním poli. Letos na Valašské zimě také jezdil s Mercedesem 190, teď volil Lancii. A startovní číslo 20. Já si myslím, že kdo zná rally, tak asi ví, kdo to je, samozřejmě. Dravý Pavel Sibera, který žene společně s Petrem Grosem
svoji 130 LR ve skupině B do 1300 kubíků opravdu naplno. Loňský vítěz poháru míru a přátelství má k dispozici asi 125 koní a lehký, vynikající soutěžní vůz. Může si dovolit skutečně rozehrát své dravé jezdecké umění, kterým velmi často přivádí diváky do varu. I když to třeba není nejúčelnější způsob, jak se dostat vítězně do cíle, tak ten si může dnes dovolit rozehrát všechno své umění skutečně naplno. V té letošní konkurenci Barunky od něj nikdo vítězství očekávat nemůže, takže si může skutečně zazávodit s plnou chutí. A myslím si, že zatím má na kontě, dalo by se říci, nejodvážnější mistrovství republiky Zdeněk Pipota a inženýr Pavel Šedivý z Chemopetrolu Litvínov v těch tradičních žlutočerných barvách. Jedou stejný vůz Škoda 130 LR. A my jsme alespoň náhradním způsobem dostali prozatímní časy z cíle první rychlostní zkoušky, tak tedy Wittmann 4 minuty 14, startovní číslo 2, tedy Ferjans, zajel 4 minuty 21, tam mi ten tip skutečně nevyšel. Za to Wiedner jede výborně, 4 minuty 15 je zatím na druhém místě. Startovní číslo 4, Křeček, 4.43, to znamená, že zajel skvělou jízdu s tou, dá se říci, slabou, výkonnostně slabou Škodovkou 130L a může zamíchat pořadím. Startovní číslo 5 má Koper, který zajel 4.26. Ještě nás neuvidíme, protože to už bude po skončení přenosu. Pojedou Lang a Týce s vozem Subaru RX Turbo, to spíš připomínám pro pořádek. Už máme u nás v naší republice 3 výkonné zahraniční vozy. S 30 ovšem jedou inženýr Václav Arazím a Julius Gál v barvách Chemopetrolu Litvínov, Škoda 130 LR. Především jedou pro body z mistrovství. Body pro mistrovství republiky. Průměrná rychlost první rychlostní zkoušce, další, dá se říci, faktum, ke kterému jsme se dostali z displeje počítače, 87,7 km za hodinu. Takovou průměrnou rychlostí dokázal tuto první RZ-tu zajet Franz Wittmann. Tyto vozy Škoda 130 LR, ty jsou velice výkonné, to sami vidíte i v těchto obtížných pasážích, i tady dokáží jezdci přes dvojku, případně i přes jedničku vůz rychle dostat do otáček a nestrácet cenné sekundy. A Vladimír Hadrávek, to už není pravda, tady už je startovní číslo 35, Jan Trajbold, Vladimír Zelenka, automobilový průmysl, generální ředitelství Praha, Škoda 130 LR, tedy výkonné Bčko, přibližně 125 koní. Velící soupeři, například pro Siberu, kterého jste se stejným vozem viděli při velice dravém průjezdu první rychlostní zkoušky přibližně před 15 minutami. Většina těchto našich posádek jezdí s československými pneumatikami Barum. Barum Tribeč Rally také patří k propagačním akcím našeho obchodního podniku Barum. Tak pro informaci, 640 posádek ze 119 jezdí na našich Barum. Jsou Pipota a Šedivý z Chemopetrolu Litvínov. Ovšem Blahna a Schovánek v této fázi soutěže už byly o 3 sekundy před nimi. A za nimi spěchali Pavlík a Jirátko. Už se propracovali na 10. místo celkově a byli třetí v soutěži pro mistrovství republiky. Křeček a Motl ještě stále druzí ve skupině a první ve své třídě. Další velice dobrá litvínovská posádka, inženýr Arazim a Gál. A tady opět jedna Lada za volantem Valoušek a jeho spolujezdec je Hamrlík. Oba jsou z JZD Agrokombinát Slušovice. Se Škodovkou 130 LR ve skupině B jeli také Trajbold a Zelinka z Prahy.
Domácí borci z Barum týmu Polášek s Mrkvanem byli mezi Škodami 130L, tedy mezi Ačky, druzí. No a znovu mezi zahraniční účastníky Gettlicherovi jsme nahlédli až do kabiny a s defektem se potýkali Fordcourt a Peckham z lančí Delta ve skupině N. Ještě se podívejme na mladíky z Barum týmu Heitmanka a Polanského. A to samozřejmě dobře ví i tak zkušený jezdec, jako je Křeček. Wetzelsperger nezapřel školu Haralda Demuta. Pěkně vede své BMW M3. Schachinger. A Sibera spěchá. V této rychlostní zkoušce mu zbývalo ještě najet 6 sekund na koleva. A tohle je typicky rozevlátý arazín. Perer, ten jel doslova s vagónem Audi Quattro 200, má hodně koní, ale půl druhé tuny je také hodně. Druhé místo.